Všechno je připraveno, můžeme jet. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo. Pozor, jedete příliš rychle.
Spočítávám trasu. Připravte se odbočit vlevo. Pozor, jedete příliš rychle. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Seďte vpravo. Seďte vpravo.
jeďte rovně. Jeďte rovně. Pozor, jedete příliš rychle. Thank you.
otočte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Fajn, vyrážíme. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle.
Pozor, jedete příliš rychle. Držte se vpravo a potom se jděte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle.
pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Odbočte vlevo. Thank you.
zase vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Pozor, jedete příliš rychle. Šťastnou cestu. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
jeďte rovně. Jeďte rovně.
Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo.
jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Jeďte rovně.
Podívejte se vlevo. Jeďte vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Vzhůru do práce. Pozor, jedete příliš rychle. Odbočte vpravo. Thank you.
jeďte rovně. Pozor, jedete příliš rychle. Pozor, jedete příliš rychle. Objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Pozor, jedete příliš rychle.
jedete příliš rychle. Jdeme na to. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Thank you.
odbočte vlevo. Přepočítávám. Jeďte rovně. Odbočte vpravo. Je na čase vyrazit. Jeďte rovně.
odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Dobrá, pojedeme jinudy. Nevadí, najdu novou trasu. Přepočítávám trasu. Odbočte vpravo. Thank you.
Sieť, sieť T. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. To byla bezva jízda. Jedeme. Odbočte vpravo. Pozor, jedete příliš rychle. Připravte se odbočit vpravo.
Odbočte vpravo. Сядьте. Так, мы здесь, живые и здоровые.